Takže znovu váha do 66 kg, pravidla všichni znáte, pak když jsou ty údery zhruba na stejno, tak budou určitě rozhodovat takedowny. Je to vyloženě sprint, jde o to, aby borci předvedli co nejvíce a samozřejmě, aby byli schopni taky nastoupit do druhého, třetího, v případě čtvrtého nebo pátého zápasu, protože v jednotlivých váhách je samozřejmě různý počet bojovníků a různý počet zápasů. Tak Pavel Procházka je trošku problémový typ. Zase zapomněl na hleně, nevadí, můžeme si říct, že dnes v noci nás čeká výroční turnaj UFC. 20 let UFC se slaví. Dnes v noci jeden z nejsledovanějších zápasů roku, Georges St. Pierre, 10. obhajoba v řadě od roku 2007, tenhle chlapec neprohrál titulový zápas a tentokrát se potká s Texasanem Johnny Hendricksem. Kurzy jsou 1,36 na St. Pierre, 2,64 na Hendrickse. Samozřejmě, když to nakombinujete se Sonenem, který nastupuje proti Rashadu Evansovi, Evans má 1,4 a Sonen 2,4, tak už je to docela hezký kurz. Osobně si myslím, že Sonen vyhraje, ale ne, že mi pak budete házet tikety na hlavu. V každém případě to je turnaj, který nás čeká dneska v noci. Teď možná, když Bůh dá, tak Procházka. Jo, vím, v pohodě. Jo. 3 minut round, okay? To nebude potřeba. Ready? Fight! To píči. Máme ten výsledek po 25 vteřinách vítězí na Anwar Shaikin Ghuzaní. Skoro to vypadá, že máme favorita této váhy.